lidi, já se omlouvám za ten zvuk, je jakoby, já jsem to měla napevně, takže já se omlouvám za ten zvuk, je strašné, já vím, ale jakoby, jsou to tři hry na mobil, jedna cringe, jedna zastaralá, jako, neříkám zastaralá, jako starší, jako, že už trochu zapomenutá, a třetí je, že jako známá. Jo, takže dejte like, čau, začínám. Čus lidi, já jsem Kim, dneska si zahrajeme jednu cringe hru, potom si zahrajeme jednu zapomněl tu hru a potom zahrajem jednu jako hodně známou hru. Ale já jsem tam to nejspíš na začátku vyvěkla, ale počkej, já jsem vám chtěl něco ukázat. Dobré, zahrajeme to, musíte prostě oblít nějakou Barbie, kámo. Já jsem to zkoušel, jednou jsem jí dokázal oblést skoro jak Willy Wonku. Co to je? Máte být streamer, jakoby. Streamerka, prostě jako chlapete. Kámo, proč to je tak cringe oblečení? Proč? Vždycky spíš také ty holky, streamerky, mají nějaké takové, něco takového, mají vždycky sluchátka, kámo, na sobě. Tak jsou tak, kámo, právě normální ty streamerky, ne? Jako nic jiného to nezbývá, jako asi sukinka, nevím. Ne, počkat. Tak to nic asi nezbývá, ale spíš asi tohle z toho. Dobré, kamo. Kamo. Já kamo nevím proč, ale já se jednou už měl prostě na nějaký kamo. Pomám takový ten jeden. Napomám takový ten, jak se to jmenuje, ale mě se to prostě, já už nevím jak, ale prostě jako, chápete. Super, mě nezajímá, že je hi guys, dneska zahrám Dino Game. Kamo, to má to fakt dinosaurka. Prohrali jsme. Kamo, a teď tak je to, že stream končí, když umřu, ne? Lidi, a teď tak je to. Stream končí, když umřu. A teď. Rip a jen. Dobré, tak já se jdem na další hru. Ještě tady jsme tady udělali nějaký dům. Erika. To poprvé dění tak nezajímá, takže já tam dám ty základní věci. Máme to úplně šumafuk, co tam hodím. Kamo. Učíkám po tom videu si to prostě real smažu, poté tak cringe. Kamo, dobrý, můžu? Už? Můžu, halo? Pryč z toho? Já chci ukázat. Ne, ono to nejde zpátky. Proč? No jde na další hru. Já nevím, co byste lidi nečekali jiného. Zapomeň tou hru. Among Us. Kamo. Tak dobré. Já můžu se přejmenovat jakoby. Dobré. Tak jméno nejde změnit, tak do Republic. A dáme si třeba z toho. Dobré, kámo. Tak jsme na lidi. Proč jsme růžový, nejde aspoň ničí. Zapomínáš tenhle. Proč tuhle aspoň. No počkat, to se hodí víc k mému skinu. Čekám na tuhle stu. Ono to nejde. Come on. Dobré, tak co budem? Myslím, že to bude Clue Mate. Sedíme se? Clue Mate? Jestli budu Clue, no. Dobré, já jsem to chtěl říct, ale jestli budu Clue Mate, tak dejte like. Takže teď musíte dát like. Takže, očekávám ten like tam od vás, jo? Jo. Mám si tady patásečku. Tak já jsem zase. Tak ani nemusím. Protože teď máme jít zase po emergency meeting. Počkej, emergency meeting. Co? Ach jo, musíme zase. Tady musíme zase zprvat káble. Káble. Kamo. Ho musíme kamo vyfackovat, kamo. On má moji zelenou, co mám i já. Protože mi se mi hodí. Kamo,
Tak tenhle ten Alpad Pů, ten má dobrý dome. Dobré. Tak znamená, že máme to šedýho voltovat, že jakože já mám jako impostor. Dobré, tak ho slyším. Nevím, okej. Okay. Jakože impostor. Kama, tak proč někdo pohlasoval mě? Ten hnědej, to bude ten hnědej pohlasoval mě. Počkej, on si mě spletl s tím typkem. No tak to ne, to říkám vyfackovat. Já mám fatky facky. Dobré. No, ale kartu máme taky, takže v pohodě musím vzát kartičku. Pňum. A zdrháme. Teď to bude vypadat, kdybychom toho typka pronásledovali, jakoby máme task. Toho task jsou všichni. Zase. Voltujem jeho, kámo, neruš, Lidl neruš ho, kámo, jestli jako voltuju, jakoby mě, prostě budou myslet, že ten týpek jakoby já, tak já už nevím fakt, co mám dělat. Ach jo, vezme ten nebyl to impostor, jo, ale urušil nám horu, ach jo. Au, zase někam jdeme, lidi všichni tam u toho tasku a já. Jdu si udělat jeden task svůj. A tam ten kašlu. Kamo. Jsem fakt asi nejlepší kámo člověk hraní Among Us. Mu někdo umřel. Ach jo. Tak jde, jakože se je impostor. Proč ten typek napíše furt kokoko? Kokoko. Blekoko. Já nevím. Co máme zase voltovat. Byl ten black. Asi jo. A black voltoval toho šedýho. Jsem myslel, že všichni budou myslet, že to je tamten. No to není impostor, tak to bude. A ten tamten. On to byl fakt ten, který to napsal, kámo, real. Tak se aspoň koukneme na naši obhajovu. Kámo, to je fakt ten kokoko. Já nemluvím sprostě. On se tak jmenuje. Jo. Jo, ani vyhodíte dílo, i safe, žlutý je safe, to víme. Kuka, voltovali kokoko. Ha, kokoko vypadl. Kolo, mě by se u toho jeho jména někdo nikdy spletl. No jdeme na další hru. Mně se líbí, jak já ty hry, tam mám už kámo připravenou tu slovčku cringery, ale škoda, že taky nemám pojmenovanou. Dobré, ne cringery, ale jako chápeš, chápete. Hry na to, ne? Na YouTube kanál, nebo já nevím, jak to mám říct. Ale zase to máme. Kuka, co to máme? Hustý ten typ. To chci. Kuka, nemám nějaký box. Dobré, tak berem si to. Dobře. Neznám, co zeptat, co je větší. Hra nebo Epic? Jsi Epic, že? No to nevadí, budeme si epika. A jdeme hrát. Tak, co bude první hra? Jednou se mi podařilo, že kámo, ono se to seklo, že se to hodně dlouho točilo. A to se vůbec nepotočilo a tamto jednou se točilo tak dlouho, kámo. Že máme, zestárali z toho, jako já. Takže vidíte, já jsem z toho zestárl. Kámo. Ok, zdrháme dál. Kámo, tak. To bylo wofous. Hodně wofous. A teď nemůžu stopnout video, protože bych musel jakoby... Nejlepší, když vás to poinkne nahoru. Nějak takhle. Ale víte co? Ono je, když vy chcete stopnout jako něco takového, jako tohle video, co já jako točím, chápete? S tímhle s tím. No tak kámo, ten nejhorší v tom, hele, jsme druzí. Tak, no jako my jsme spíš doběhli najednou, potom typek toho obešel. Ale kámo, ono, když chcete stopnout to video, tak vy musíte se zastavit a kámo a prostě stopnout, to je hruza. Dobré, tak, koukne se na... Mně se plete jazyk pod zuby, nebo zuby pod jazyk.
A to asi nespíš jazyk. Jazyk za jazyk se mi plete. Tam má takový velký úzel. Dobře. No jako ta mapa, jo. Tu nemám rád. Dobře, já měl přijde, kamo to takhle. Co tady běží? Kamo, ne. Nepadej, nepadej. Kamo, je. Jdi, strhej. Strhej. Kamo. Kamo, tak to co bylo? To bylo waffles. Nejlepší, když vy vezmete takhle, tak šup, a tak se já je rychle. Jo, kamo, tak to jsem přehlít. A někdy ten prvý, proto není dobrý dělat. Můžete skončit, jak já. Kamo, tak to jsme hodně dobře skočili, teďko. Šup, tam. Jsem vlastně jiný cestou nikdy nejel, než tohle. Další dobře se na to fakt, že tohle tak sekne. Kamo, tak co to, tam už někdo dorazil, kamo, a my se tady ještě furt pelem, perem. Ne pelem, ale perem. Dobrý, jsme tam, čtvrtí jsme. Jsme čtvrtí. To je aspoň dobré. Tak, teď se jde do finále. Tak, kdo vypadl a kdo zůstal? No my. Tam nám zase padá ty kostky. Já přijde, jak to ty emoty dělají úplně na stejno. To je fakt nej, kámo. Dobré, tady máme. Vyfinišovat tohle z toho. Tak zdráme. Šup, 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 šup tam, a šup tam taky ne, a tam taky nechci. Hej, vyšup mě tam, ty ne tam. A zdrhej, kámo, zdrhej. Kamo, ne, tak tam nechoď. Kamo, tam my chodíme hodně close. Kamo, mě se nikdy nepovede do konce. A vyhrál, kdo vyhrál ten takos? Já jsem si říkal, že to vyhrál určitě ten takos. No, a vyhrál to. No, stay till I got better. A čau.